Poslední okamžiky. A Mr. Bean. To nedostaneš, jsi s tím nebezpečný. Musíš utočit tučej, jo. Ale je fakt opatrně s tím pletem. No, ty krás. Nedáme mu to helmu. Helmou. Tadeáši. Já ujedu fakt pomalinku. Hele, nešlapej na plyn hlavně teď to. A ne, počkej. Nešlapej na plyn. Máte nastavitelný večer a máte na přestroje. On nám to nastavuje přímo výrobce, dáme váhy aut, Tak můžeš, ale Pojďte na stranu všichni. Pozor. musíš, jak to máš ty nohy. On je spelu.